večer, milí tifáci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Ale z Gute. Dnes se, milí tifáci, potýpáme, kde je Česko. A kde Německo, i na to, kde mají více mléka a strdí. Mimochodem, víte, co je to strdí, přátelé? To jsou takové šlupky od medu. Vlastně zbytky plástve docela hnustojí. Je to takový fosk. No, dobrého pomálu. Napřed se ale prozvištíme nějaká slovíčka. Himmelherrgott. Německá nadávka. Himmelherrgott. Německá nadávka. Kruziherrneisfagott. Jiná německá nadávka. Kruziherrneisfagott. Jiná německá nadávka. Scheißkarlgott. Zatracený Karelgott. Scheißkarlgott. Zatracený Karelgott. Das Milch. Mléko. Das Milch. Mléko. Der Honig. Met. Der Honig. Met. Der Honigseim. Strdí. Der Honigseim. Strdí. Die Scheiße. Hovno. Die Scheiße. Hovno. Die große Scheiße. Velké hovno. Die große Scheiße. Velké hovno. Die Simulantenbande. Češi. Die Simulantenbande. Češi. A nyní si řekneme celé věty. Na horách od nepaměti vládne Krakonoš. A pod horama se pánů vystřídalo. Tohle bylo za časů pána Strautenberga. Moc velký pán to teda nebyl, zámek měl jako větší chalupu. Z české čeledě všeho všudy, jednoho a jiného, takového na nic dílo, budiš k ničemu, darmo povídat. Já se omlouvám. Jednoho pacholka Kubu. Ne, nic to není, to přejde. A jednu děvečku Anče jí říkali. Strautenberg ale poroučet uměl, jako by mu patřilo všechno od Šnékope až po Jilemnic. Himmelherrgott, tak co je to tady? Nestát mi koukat holotolína do práce! Scheiß Karl Element, kde jste flákáte holoto? Himmelherrgott, den Wetterkruzer ist Element, kdo mi sežral jitrnici, verhat mi deine jitrnic gefrest. To asi Krakonoš, milost pane. To byl Krakonoš. Krakonoš. Der Schweinhund. Kuba, Mantel, Anche, das Hut, heine ich die Flinte. A hejbejte se, demena Krakonošovo. Jenže v tom byl ten háček. Trautenbergovo panství bylo zrovna vedle Krakonošova. A toť se ví, malý a velký pán v jednom sousedství to nikdy nedělá dobrotu. Krakonoš má lesy voll von dem Milch, Honig und Honigseim, mit dem mlíkem a strdím oplývající. Und ich bin hungrig, já mám hlad. Ale milost pane, sem se nesmí, tady je Krakonošovo. Ha, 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 tady je Německo. Hier ist ein Deutschland. Niemand wird uns kommandieren. Wir wissen, was sollen wir machen. Všechno tam těm Čechům vybereme. Tak hněte sebou a poberte všecko, co tam najdete. Já mu ukážu, kdo je tady pán. Ale to nebude, milost pane. To on by se Krakonoš zlobil. Kdyby nás viděl s odpuštěním krást. Když se tam prokopeme, Himmelscheiß und Wetter, vykopeme tunel, tak nás nikdo neuvidí. Tak hybaj do práce, horoto, mizerové, banda jedna líná, jine Simulantenbande. Trautenberg, Trautenberg. Co za strojčíš, malá práskačko? Trautenbergovi se zachtělo mého mléka, medu a strdí. Holo, to jedna! Pokračovat v práci! Nestát, nekoukat, nedivit se, pracovat, holo, to vás hapír dá gefunden, co jste tam našli! Radšej prominout jemnost, pane, ale velký hovno. Scheiße! Große Scheiße! Kruzeis Himmel, donrvete, eine Simulantenbande! To jsem tě zas napálil, Trautenbergu. Což nevíš, že kde je velký hovno, není už víc k vytunelování. Inu, tak už to bývá. I pro Trautenberga je to poučení, jak jsou Češi chytří. Kde už je jednou vytunelováno, tam už nic jiného nenajdeš.
děkujeme za pozornost, milí diváci. Příští satirická lekce německého komunálního humoru se bude nazývat Bereme černý prachy. Dočista, do bíla. Těšíme se při příští lekci německého jazyka. Alles Gute. Scheiß Schwarzgeld.